co tady za podpora. No, God Brother, ještě na Crash Season na dva kanály. Podporu už dát nebudu. Máš dobrý hlas docela, mám jsem ti odběr. Budu to tebe aktivní. Dejte mu lajky, odběry. To je začínající kanál, takhle bych to řekl. Udělej si profilovku. Mě z té profilovku, tady si udělej banér. Na když to umíš. To je hodnocení jakový. Tak videa, zkus na tom trošku víc zapracovat. Jaký máš dobrý, jsi prostě začátečník. Dej tomu odběr, zasloužíš si to a sup. A jestli vás jeho videa budu bavit, tak mluvíte. Je zvoneček a jdeme další. Jako další je tady Crash CZ. Máš super videa jako kámo, ty to máš dobrý. Ty máš lepší možná než já. Umím miniatury. Vlastně má lepší než já videa. Umím miniatury. Já taky umím, ale mě nejedou prostě. Nevím proč. Ale je dobré, že umím miniatury. Má jenom málo odběratelů, takže mu pojďte dát rychle odběr. Je to fakt dobrý. Udělej si tady banér. No, co bych to ještě nějak dodal, udělal tady tak na mě podporu. Díky. Tady se můžeme kouknout. Tak, tady. Tak jo. A se vám loučím a čau.